by byly, ale že to je šedá západní Korea. No, to už jako má nápad, to asi tady. Tam nebylo nic, že to byla ta zóna nikoho, jo? A co bylo tady v tom baráku, jako, když to bylo rozdělené, tak co tady si bylo? Tady nebylo nic, to byla ruina. To byl původní parlament, v těch 50. letech to bylo dobré, že s těma prošli, že jste udělali ty depresivní chod. Jasně, ale takže to bylo zásadní. A nepoužívat. To byla v podstatě zóna nikoho, jo?